Nazdar lidi, vítám vás u druhého dílu Vaření s Pavlem. A ten nám teď řekne, co si pro nás připravil. Tak dneska jsem si připravil takový strašně jednoduchý recept, gulášovku z pytlíku. A myslíš si, že to je vhodný Masterchefa? No, samozřejmě. Necháme se překvapit, dobře. Ale tak vy už jste předtím jako hodně si psali o to, že byste zase chtěli vidět, jak se něco vaří, tak... Jo, byly tam takový komentáře. Tak dneska jako jednoduchý receptík, no. Takže jaký máme postup? Vodu. Až bude vřít, tak tam to nasypu, zamíchám a nechám 10 minut vařit. Takže máme za play. Je digestoř. Vařič, ty pitomče. Vařič. Gulášovka vytaná. Kuka. To schovej, nemáme, to není propagace. Takže gulášová polévka, poctivá je to. Jo, i s bramborama. Bramborama. Píšou do 0,8 litru vody, no, my tam máme celý litr. To bude řídký, ale. Ale nebude, ono se něco vyvaří, nějaká voda. Že to nalepilo. To je úplně ideální. 10-12 minut. Míchat. No, kdybyste nevěřili, tak jsou tam fakt brambory. Tak dvě ruce se tam nevejdou, že jo. Kuka? Počkej, já to neviděl. Co ty, že jsem zbrklej, Pavle. Takhle a... Jako bramburky, jako bramburky. Pěkně Zdeněk Vorech, ten by záviděl. Sušený pěkně. Z čeho tady vaříme, ze sušených brambor. Ale jo, smrdí to pěkně teda. Tak voda už nám vaří, tak tam můžeme sypat polívku. No to asi není jo, to už 10 až 12 minut, co to má vařit. Necháme to povařit 10 až 12 minut. Čas měřit nebudem. To je podle oka. Vlastně, samozřejmě. A jako pokud... vždycky mám cít, ne? Ty máš cít na všechno. A pak bude taková ochutnávka. No, teď se ještě musíme namíchat ten... Děláš. No, namícháme to klasicky podle pestu, ne? Takže dáme pestu. A co jdeš míchat, jako? Na zapítí polívky? Na školu. Jo, takže to je dobrý na zapítí polívky. Samozřejmě. Teda. Namícháme to klasicky podle pestu, takže no. Si dáme takhle pest. Které jeli, tam máš pět. Ale jem, no a už to tam je. Je. Takhle dáme rumu. Vy jste viděli podle ruky, jo? Na čtyři prsty, tak přibližně. Takže asi takhle. A... Takhle. A může se vlastně pít i z válce, že jo? Ty si kus debila, koukej na mě. Teď to nikdo nevyndá. Takhle, na čtyři prsty. Máš pět prstů, ale jsi se jeden, čtyři. Dva, tři, čtyři a tady pátý. No ale tak zřeším to na tenhle pest. No dobře. No. A co pijeme? Co napijete? Morgana s kolou. Piješ? Já ti nevíkám. Co piješ? Morgana s kolou piju. Máš rád? Jo, tam to extrémnější asi mimo já, tohle si jmenuje Pablo. Je borec, vlastně, jo, vlastně ten Pablo, tak je borec, tak je borec tady té mašiny. Kterou jste viděli v tom videu předtím. Jak se ladí ta motorka, jo? Teď ve vaření vlastně ta motorka nemá žádný význam. Pavlo si vyjme divoka a my tady jdeme s Pavlem vařit. No se ještě napít. Přičichneme. Ježišmarja. No, je to takový divoký, ale pohodě. Pablo tady má ruku. Tak polívka už se vaří. No má se vařit 12 minut. Jo, tak to je v pohodě. A tady mám tak rukavice krásný. Taky to smrdí teda, bych ti opravdu řekl ty rukavice. Se něco pálí. Tak, a za chvíli budeme servírovat. Tak abyste si nemysleli, že se tady flákáme jako. Tady máme vodečku. Jsme načali před chvílí a je třeba se pořádně toho napít taky, ne? Pavel se toho nebojí. Je výborná. A ještě opepříme tu polívčičku trošku. Teď to necháme trošku vychladnout. A pak ochutnáš. A pak to budu servírovat. Na co to budeš dávat? Tady jsem si dal chleba. Na chleba? Ne, ten budu házet do toho. Ten se natrá na kousky a... Talíře tu nemám, tak to budu jíst rovnou z toho. Tím pádem to je skvělý. To samozřejmě. Tak jo. Ale počkejte, teď jsem se něco vzpomněl. To budeš jíst... Takovou rekvizitu. To budeš jíst jako z tohohle toho. Ne. To je na pioníra tohle. Takže ty se vracíme zpátky. Výměnej spalovák do hlavy. A co ty tě chci říct teď? No nic, že jsem ho tady našel. Jo takhle, dobrý. No, polívka vychladla trochu. A ona by možná chtěla trochu promíchat, co jo, myslíš Pavle? Ale jsme si vzpomněli tady s kamarádama, že vlastně tady mám stranou větačku, tak to bych chtěl udělat nějaký zlepšovák. Vlastně jak míchat polívku, že jo? Takhle polívku. Jestli tě aspoň do toho špony, tak pěkně budeš k.o. Žíci. Upnuj tam trošku na šikmo, aby
Aby to míchalo, že jo? Aby to míchalo. Já tom, no, takhle. Aby to míchalo, takhle to asi půjde. A pustí. A teď ji pustím. Mícháme. No to asi stačí. Jede velkou diskotéku. Ještě. To už je zamíchaný. To můžeme podávat. Tak, můžeme podávat. Kibasa. Tak a je to tady. Nastal čas servírování. Pavle, ukaž, co prostě umíš. No, tak uděláme to jednoduše. Talíř asi nepotřebujeme, to je zbytečné. Namaš to na chleba. A stejně s ním celý. A aby se to vylepšilo, tak je dobrý si tam na to chleba. To je fakt pak výborný. Jo, takže ty to stíš sám, ale když to vezme, tak na tom pitlíku je napsaný jeden pitlík na 4 porce. Na 4 porce, ale ty to stíš sám. No, vlastně. Jak si to vysvětluješ, tohleto? No, protože, to není normální situace. A tak k večeři. K večeři vlastně 4 porce, dobrý. Úplně ideální. To je ideální, to je, jo, když chcete jako dodržovat nějakou dietu a žijete fitness prostě, tak si dejte pitlíkovou polívku. 4 porce. Ty 4 porce si dejte najednou, ono to je jako v jednej. A můžete ještě říkat, měl jsem jednu porci polívky, jo. Jako krajíc chleba. A dva krajíc, já bych se najít ten druhý, pomle, tamhle ještě. To ne, to už je moc. Jo, ten budeš přikusovat. No jasně. Kitchen Nightmares. A ochutnej, pomle. Řekni, jaký to je. Řekni klasicky, jaký to je. Uga. Polívka dobrá. Výborná je. No. Ještě okuštujem ten chlebík. Zkus i s chlebem. Ukaž chleb, počkej. Ty jsi to sněl dřív, když jsem to stihl ostřit. Jedno. Takhle pěkně chlebík. Pěkně. Výborný. A chutná, co? Jo. Levná večeře. Úplně super. Doporučuješ tenhle recept pro všechny? To jo, ale pokud se chcete stavovat zdravě, tak to vůbec nekupujte, ani to nevařte, to je píčovina. Tak se mějte, Pavel to tím sežere a čau.